Zrovna v tuhle chvíli se k nám blíží poledne, což v praxi znamená, že my vás pozveme do jedné obce ležící na jihovýchodě Moravy, konkrétně dnes to jsou Žatčany, nacházející se kousek od Brna. Dnes už se za jejich humny nevlní rybník, jako kdysi. Svého času byl vypuštěn zřejmě kvůli polím s řepou cukrovkou, no ale když tu ještě Žatčanský rybník existoval, tak se o něm zmínil dokonce sám francouzský císař Napoleon Bonaparte. Tedy on jej přímo nejmenoval, akorát se o něm v jakémsi dopise zmínil, že je to jako jezero. A v tom jezeře se měli utopit protivníci Francouzů, tedy Rakušané a Rusové, v bitvě u Slavkova začátkem prosince 1805. Tahle zpráva, jak se ukázala od začátku dokonce vymyšlená, měla vliv na odbyt ryb z tohoto rybníka na brněnském trhu, neboť měšťané je odmítali kupovat. Ze strany Napoleona, to byly takové fake news, k žádnému topení vojáků tady nedošlo. No, v roce 1949 byly Žatčany spojeny se sousedními Třebomyslicemi do současné obce. V katastru této spojené obce stojí kostel Nejsvětější Trojice, zapsaný do seznamu kulturních památek. První písemná zmínka o faře v Žatčanech pochází z roku 1247, ale zdejší románský kostel, nebo to byla možná kaple svatého Martina, mohl pocházet už z 12. století. No a my si teď poslechneme, jak vyzvánějí nedělní sváteční zvony v Žatčanech. Přeji vám dobrý den, milí moji.